To jsme se dozvěděli. Petr Kalanda, Memory Band. Thank you.
sebou a hlavně, abyste byli hrdí na to, že jste sami sebou. Karel Kryl a Anděl. Yeah.
vyrazíte zpět na lodi, která vás odveze tam, kde vám ještě bylo fajn a nic vás nebolelo. Dětský šaty! We'll be right back.
kdybychom dali něco inteligentnějšího, těžšího, tak ne. Takže Větrem nech se vést, Petr Kalandra Memory Band a jdeme na to. Takže bude autogramiáda, kde bude autogramiáda, co bude?